Čaute lidi, jak můžete vidět, teď jsme zase opět v lese a směrujeme k jednomu potenciálnímu urbexu, ale není to jisté. Co jsme se tak dívali, tak tam vypadá, že to tam je celé zarostlé stromy, je tam dokonce nějaké auto. Jak můžete slyšet, tak jsem trochu unavený, protože už jdeme asi kilometr do takového prudkého kopce. A ještě nás čeká pár kilometrů. Takže jestli to dobře dopadne a jestli tam něco natočíme, tak uvidíte video. Pokud ne, tak to tam dávat nebudu. Doufám, že to vyjde. Teď jsme byli na dvou urbexech a ani jeden nevyšel. Čau lidi. Dneska se budeme podívat opět do lesa. Jsme tady uprostřed lesa, ještě jsme úplně těžkým terénem. A tady před náma je nějaká chata. Jelikož jsem si nevzal brýle, takže nevidím asi ani na 5 metrů, tak doufám, že tam není žádný pes nebo lidi. No, tady vede cesta, ale ta cesta vede přímo do lesa. Jinak příjezdová cesta tu žádná není. A tady po pravé straně i po levé straně jsou prostě jenom lesy. Tady kousek níž už je cesta. Ale nechápu, jak někdo může mít chatu takhle v lese. Normální lesní chata. Když tak řeknu, že jsem prostě klasicky zabloudil. Pavučiny na oknech. Lekolce. Tady dlouho nikdo nebyl. Vidíte? Dlouho tu nikdo nebyl. Ahoj lidi, dneska se nacházíme někde u lesa, klasicky. Klasicky mě otravují komáři. Kdy on prostě vidí, že jsme namazaní, a on mi letí na brýle na obličeji, on cítí, že tam nejsem namazaný. To jsou svíni. No, to je jedno. No, jsem odskočil od tématu. A tady před náma je nějaký barák, jo. Ale nevím, jestli je opuštěný nebo není. Jdeme tak na výlet, takže uvidíme. No, omrknem to. Dívej zase, tudy takhle. Žiži, teď si mám spadnout tam dolů. Tak mě serou už ti komář. A ten hmyz. Včera jsme byli v lese. A jsem se furt oháněl, jo. A moje na mě. Že jak to, že na tebe jdou furt všichni ti komáři? A já si jsem říkal, no tak asi mám nějaké pyžmo, které je přitahuje. No a pak jsme přišli domů. A samozřejmě já jsem neměl ani jeden štípanec, protože jsem se furt oháněl. A moje měla 9 štípanců. Tam někdo bydlí. Tak doufám, že tady to ten už konečně vyjde. Ale tak je dost možné, že tam to video nedám. Že se tady otočím. Uvidíme. Nechce se mi šmatlat až nahoru. Lidi, už jdeme asi hodinu terénem. Teďkom jsme, chvála bohu, sešli ten kopec. Teda vyšli ten obrovský kopec a teďkom scházíme kopec už dolů, jo. Takže už je to lepší, ale byl to masakr. Je to velký terén. Je to obrovský terén. No tady už ani ne, ale tam to byl extra. No. Jsem ani nenatáčel, protože úplně jsem se soustředil na něco jiného než na natáčení. Já jsem se soustředil na to, že minimálně kolikrát, dvakrát, třikrát jsem to chtěl otočit a jít jako domů. Jo. Protože opravdu já nejsem zvyklý na takové chůze. A jelikož
už taky mám něco ze sportu, nějaké následky sportu. Takže prostě mám problém s kloubama určitýma. Hodně dlouho jsem sportoval a po 30 si to vybralo svou daň. V 32 letech jsem si zlomil palec a pak jsem zjistil, že na druhém palci nemám už žádný kloub a dostal jsem tam nějaký záhně, takže tam mám artrózu a celkově mám odebané kolena a kyčle a všecko. Prostě už jsem takový v 35 letech na půl mrzák, ale hold, to je život, jo. To, s tím se prostě člověk musí naučit žít. Jsou mnohem horší věci, ale zatím mi to nějak neomezuje, jo. Akorát jsem musel přestat bohužel sportovat. Musel jsem přestat s tím, co jsem miloval, ale už jsem se přesto přenesl, že to 3 roky, co nesportuju aktivně, teda profesně. A jako nebudu lhát, jako chybí mi to, ale bohužel. No. Tak nějak člověk se musí smířit se vším, co v životě přijde a nesmí ho nic zaskočit. No, jak můžete vidět, tady je krásná příroda v lese. A my už tam za půl kilometru budem, nebo kolik tam je ještě? 6 metrů. Jo, tak se ozvu za chvilku, zatím čau. Jsme tu, ale jak můžete vidět, tady jsou jabloně. Je to tu dokonale posečené. A víte, co je nejhorší? Víte, nejhorší, že tam můžou být psi. Ale to už by asi nás vycítili, si myslím. Se mi nezdá lidi, jo. Hovado, na kameře přímo. Co to je? To je tak? Slyšíš to? Co dělá za zvuky? To je nějaký ten predátor, kdyby to byl. Víš, jak dělá také ty zvuky tou hubou? Neviděla predátora? Jsme na to dívali spolu? To nechám puštěného, tu kameru. To je nějaká stodoma. Jsou dva. Hele. Je číslo popisné. To někde musí bydlet. Si nevzal brýle. Jo, lidi, co tam je? Tady podle mě lidi nikdo nebydlí. Já si vytáhnu baterku a zkusíme se podívat aspoň tady. Uvidíme, jo? Dívejte. To je úplně zhnílé. Na spadnutí. Mám ty lidi, mám. Takže ší zase budu šišlat. Mám docela těžký batoh. Jsou ptáci. To je taky nějaké nahnuté. Tam ta střecha z druhé strany už je spadla. To bylo asi pro zvířata. Určitě. Byla nějaká maštala.
kopřivy. Jo, tady kdysi byly zvířata. Nějaká maštal. Ještě vám to ukážu tady. Já si myslím, že tam nikdo není. Protože to vypadá, že tu roky nikdo nebyl. To jsem si jednul do kamery. Jo, prostě maštal, jo. Jak můžete vidět. To zavře, jak to bylo. Tady roky nikdo nebyl v tom domku. Je psycho. Akorát tam nevidím žádný přístup. A jo, tu je přístup. Tak jo, lidi. Jsme tady uvnitř. Ne úplně, jo. Protože, jak můžete vidět, tak to je taková vlastně předsíň. A tady jsou hlavní vrata. A ty jsou bohužel zamknutá. Jo, takže s tím neuděláme nic. Jestli jste to pír tam je. Takže vám ukážu aspoň. Dívejte, kolik tam je na to píru. Vidíte to? Roky nikdo nebyl. Jo, takže vám to ukážu aspoň takhle. Protože stejně se tam nedostaneme. Ale aspoň uvidíte tento pír je krásný, jo? Jak vzal normálně. Tak ještě vám natočím ten spodek. Nevím, co natáčím, doufám, že něco natáčím. Nebo ne. No. Takže psycho, no. Prostě taková stará chata. Opuštěná. Plná netopíru. Tam je půda. Se taky nedá dostat. Jako dalo by se, jo, kdybych zatlačil, tak bych se tam dostal, na to už máte vloupačku a to já nedělám. Takže tak, ještě si podívám z druhé strany, jestli to není otevřené okno. Kdyby ne, tak zatím čau, mějte se hezky.